Strahovice opět po roce ovládl Beerfest. Letošní ročník museli organizátoři lehce improvizovat vzhledem k deštivému počasí a společně vše přesunuli do prostor místního obecního domu. Máme další ročník Beerfestu. Musím říct, že jsme trošičku museli změnit tady to umístění té naší akce. Letos bohužel nám nevyšlo úplně počasí, vzhledem k tomu, že už včera pršelo, dneska celý den prší, teplota je kolem 8 stupňů, tak jsme museli celou akci tady přesunout do našeho sálu. Je to vlastně sál, musím to takhle nazvat, v obecním domě. Ochutnání bylo více než 20 druhů piv, mezi nimiž se objevily opravdové speciality. Je tam spousta lidí, je spousta nadšenců, příznivců piva. Máme tady dneska 21 druhů piv. Od řeknutého stupňu máme samozřejmě i birel, to znamená nealko pivo, ale jinak máme piva od 11 stupňových až po 19 stupňové speciály, takže myslím si, že kdo je příznivce piva, má rád pivo a přišel se dneska do Strahovic podívat i přes tady tu nepřízeň počasí, takže určitě udělal velice dobře. Po pivu bývá hlad a tak nebyla opomenuta ani nabídka jídla. Přestože akce ze své podstaty není pro děti, ani ty nebyly ochuzeny a bylo na ně také myšleno. Máme samozřejmě nachystáno další občerstvení, máme tady různé pochutiny, máme tady guláš, vlastně kančí, máme tady různé stejky, hamburgery, máme tady párky v rohlíku pro děti, máme tady napečené sladkosti, které napekly maminky hasičů, mladých hasičů. Jsou tady nealkoholická ochucená piva pro ženy, které třeba nemají klasické piva rády pro jejich hořkost a specifickou chuť, takže máme tady hodně věcí přichystaných. Pro děti tady máme přichystáno malování na obličej, máme tady promítání pro děti, to znamená i rodiče malých dětí, kteří samozřejmě nemohli nebo nemohou děti nechat doma a chtějí ochutnat piva, mohli přijít, je tady pro ně zajištěno hlídání, je tady pro ně zajištěný program, takže myslím si, že každý si tady najde nějaké své vyžití. Je opravdu promyšlená do posledního detailu, což však znamená mnoho času při jejím nachystání. A tak je na místě poděkovat všem organizátorům. Chtěla bych teda poděkovat samozřejmě úplně všem, kteří jakýmkoliv způsobem tady přiložili ruku k dílu. Ať už to teda byli pracovníci nebo pracovnice obecního úřadu, ať už to byli zastupitelé, ať už to byly složky, to znamená, byli tady sportovci, byli tady hasiči v hojném počtu, ať už včera, ať dneska, věřím, že i zítra při nějakých uklídech tady budou na pomoci, jsou tady myslivci, takže opravdu jsem velice vděčná všem těm lidem, kteří ten svůj volný čas obětovali a věnovali tady, aby ta akce dneska zdárně mohla proběhnout, takže děkuju moc. Strahovic, Markéta Plačková.